Ahoj, tady Delirium. Myslím si, že již u třetího vlogu, logu, to je jedno, již u třetího videa na YouTube, který nahrávám na YouTubeovém kanále, řešil jsem nějaké potíže, řešil jsem pár bugů. Asi 4 hodiny jsem jednou večer zabil tím, že mi nešly přehrávat animace, protože jsem despavnul animáka vlastně ještě předtím, než se stihla přehrát animace. To jsem nakonec vyřešil tím, že jsem tady vlastně ty animace jako nějak se snažil přehrát předtím, než zemře. Nebo respektive na jeho smrti, protože ve finále to vypadalo tak, že i když ta animace byla spuštěná a všechno, tak ani se nepřehrála a automaticky se hned animák despavnul. Což jsem nakonec vyřešil. Většinu heavy liftingu teda řeší můj player script. Nemělo by to být úplně, nebo není to špatně ani dobře, ve finále v malých hrách, jako je tohle, to není nic hroznýho, co se týče optimalizace. Asi bych to musel řešit jinak, pokud bychom měli víc jako funkcí v tomhle tom, nebo měli bychom, pokud bych v tom měl víc funkcí, ale to nemám. Takže ve finále jsem to řešil všechno. Něco málo je samozřejmě v projektilu, něco málo je řešeno na straně toho té enemy scény. A nějak mezi sebou jsem zvládl to propojovat tak, že nyní, když nyní teda zabiju animáka, tak se přehraje animace. To je samozřejmě to nejdůležitější. Každopádně řešil jsem jako další věc problém s tím, že se mi nedespavnovaly projektily, což už jsem nakonec teda naštěstí vyřešil. Tím jsem taky asi zabil 2 hodiny, než jsem zjistil, že vlastně projektil, nebo obecně existuje funkce Visible Onscreen Notifier, takže jsem ji aplikoval, psal jsem hrůzostrašný obskurní skripty přes 20 řádků, které detekovaly všechno, co mohly, aby ten projektil našli a pokud je mimo kameru, aby se to despavnovalo. Nakonec to nebylo nutné, protože to jde napsat na 3 řádky. Což mě na jednu stranu potěšilo, když jsem to vyřešil, ale jak můžete vidět, tak už to funguje. Jo, tady nějaký ty projektily se spavnujou a když vyletí z té kamery, trošku jakoby za kamerou, trošku dál, ať je tam nějaká rezerva, kdyby náhodou to bylo nutné, což nebudu snad muset řešit, aby to musel zmenšovat, protože zatím nevím, jak zmenšovat tu detekující areu nebo tu oblast. Ale každopádně tyhle dvě klíčové věci už fungují. To znamená, že už vím, jak jako přinutit tu scénu přehrát animaci během smrti, kdy se jako respawnuje. A zároveň, abych ušetřil váš počítač, pokud tu hru budete hrát, despawn těch projektilů. Samozřejmě ještě budu řešit despawn těch mých enemáků a friendly. Počítám, že na tu hráčskou scénu etečnu nějakou kolizní zónu, která bude fungovat jako dead zóna. Přidám nějakou kolizní zónu, abychom to tady měli legitimně jako u všech ostatních zón, kde to mám tady. Tady. Jo, dead zónu už mám vytvořenou, zkoušel jsem to nějak jako debugovat, bohužel nefungovala. Nevím proč, tak jsem to přestal řešit. Je to maličkost, kterou snad dovedu vyřešit na konci, jako za chvíli. Nechci tyhle s tím zabíjet moc času, protože nejvíc času jsem řešil debugováním, nebo debugováním. Obecně přemýšleným nad tím, jako jak chci, aby se ta hra hrála. První jako myšlenka byla, když jsem narazil na YouTube náhodou vlastně na grappling hook, že by to mohla být zábava. Pak jsem si ale uvědomil, že to je strašný peň na implementaci. A většina návodů nebo dokumentace kolem toho, která se točí, je pro Godot 4.0 a starší a úplně mi to nešlo aplikovat na tohle. Našel jsem nějaký návod, který by měl fungovat snad asi na všechny verze Godotu, ale přišla mi jako hrozná blbost, nebo hrozný pain to programovat a obecně řešit. Říkal jsem si, že možná v budoucnu,
protože teď jednoduše na to, nad tím nechci zabíjet čas. Zabil jsem strašně moc času nad vším ostatním a blbostma okolo, který vlastně nejsou tak nutný, řekl bych. Dají se jednoduše vyřešit kdykoliv potom. Jo, já nejdřív jsem chtěl teda ve finále si už fakt odklepnout, jak chci, aby ta hra se hrála a jak aby fungovala, aby to dávalo jakoby smysl. Takže jsem dneska vlastně celý den během svý dovolený, kdy jsem byl na úřadě ráno a šlo to hrozně rychle, tak jsem vlastně implementoval takovou jednu, řekl bych, fajn věc, která by mohla být velmi zajímavá, si myslím. A to je taková, že když je náš hráč na zemi, tak má jeden jump. Aby byl nějak, jako, budou tam samozřejmě ještě v tom levelu jako plánu nějaký pasti, jako plošiny, že vás to odhodí a další jako takový kravinky, budou to ručně stavený levely všechno, takže by to snad mohlo dávat potom takový jakoby i smysl, ale faktem je, že chci dát hráči jakoby možnost hrát trochu takticky a tu možnost mu chci dát následujícím způsobem. To bude tím, že vlastně když budeme hrát, tak máme jeden skok, který vlastně máme prakticky pořád. Jo, nemůžeme ale skákat víckrát. Ovšem, pokud v té hře chceme nějak jako postupovat nahoru, bez toho, aniž bychom se spoléhali na to, že environment nám jako bude dávat věci, které potřebujeme, což občas dá, občas nedá. To znamená, že budete muset být trošku jako chytří v tom, jak budete využívat ty svoje jumpy. Jo, protože každý jump, jo, samozřejmě tu force down si prosím vás ignorujte, teďka tu asi úplně zruším a bude jenom force up na tohle. Jo, že když budu střílet tyhle, tak bude force up, ale nebude mi to dávat žádný extra jump. Budu mít jenom jeden lift. Jo? Ovšem, když budu mít jako chuť využívat skoky, tak můžu, protože když zabiju enemáky, tak jak můžete vidět, tak se nám nasčítají jump reset. Což jsou vlastně jumpy, které můžu jako za sebe stakovat, ale postupně se odečítají. To znamená, že když teďka skočím 4x, tak mám nulu. Jo? Můžu skočit 4x ve vzduchu, to je paráda. Jo? Teďka můžu skočit 3x, protože mám nastekovaný 2 extra jumpy. Jo? A díky tomu vlastně budete moct skákat jakoby nahoru. Například pokud budete chtít vyskákat rychle, bude pod váma nějaký boss, který vás bude nahánět a další takovéhle věci, tak budete moct vyskákat nahoru. Je na vás, jako jestli si to budete schovávat, jestli to budete chtít využít okamžitě, nebo jestli budete chtít nějak cokoliv jiného s tím dělat. Věřím, že budou nějací komáci, co vymyslí nějaké zajímavosti. Další věc, kterou chci udělat, je, že zvažu držení se na okrajích tohohle z toho, ale to je zatím věc, která není úplně nutná. Důležitý je, že mám vymyslenou, řekl bych, docela zajímavou mechaniku, která by mohla hráče potěšit, ale zároveň mu upéct, teda respektive zatopit, s tím, že ještě budu muset vymyslet, jestli chci dát tenhle ten jump větší, aby například hráč, když tohle to bude třeba například méně čekat, že tady budou nějaký bodliny, které ho zabijou, jo, když tohle, jo, jako takovýhle jako věcičky. A zároveň to bude, je zajímavý jako dát, nebo si myslím, že je dobrý dát tomu hráči možnost, jak tu hru hrát více rozpůsoby, než jenom jedním. A další věc, kterou plánuju, je omezený počet životů. Budete mít 3 lifey, to znamená, že když tam budou animáci jako nějak různě lítat, protože nechci je dávat jenom staticky ze spod, počítám, že budou někteří i takhle jakoby občas plajdat, to znamená, že když vás hitnou, tak vám jednak vydesetujou všechny jumpy, to znamená, že budete mít opět nula a nebudete moc skákat takhle jako za sebou jako stakovat to a zároveň vám se berou jeden život, jo. Takže tohle jsou základní herní mechaniky, které budu chtít ještě doimplementovat, ale zároveň s tím, že skákací mechanika, která pro platformovku nejnutnější, je už, řekl bych, naimplementovaná, z toho mám velkou radost. A brzo se budu moct pustit do prvního levelu, který bude opravdu jako level a nebude to jenom testovací level, který
nemá jako duši, jak bych to tak řekl. Takže každopádně díky za pozornost. Pevně doufám, že někdo na to bude jednou koukat a řekne si, jaký je to fajn progres. Tak zatím.